Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska budeme hrát Minecraft. Tady jsem ve hře, ale tady jenom 3, bohužel. Tady už někdo hraje, nemůžeme to stejně mapa asi. Tady to chci. Tohle. Tohle. Okay. Tak jo, další hra. Čau. Ale prosím vás, jako nerašujte mě tady všichni, jo. Nějak dálně žiju, nevím jak. Já se lek. To se jenom tak. No. Já jsem kráčel nahoru. Železný armor. To není dobrý. What? Jak mě zabil? Další hra. Já se spadnu rovnou sem. Beru. Tady mám diamond armor. Nemůžu prohrát. No, cítím na začátku. Já jsem ho vyžral. Ne. Zadu. Já nevím, co jsem tady tu mapu hrál. Co? A myslím, že asi ne. Já jsem tam tohle creepera. Co tady děláš? Pane bože, žiju. Dobře, nějak žiju, nevím jak, ale prostě nějak. Okay. Ne, něco to seklo. No nic. A to poslední hra, teď musím dát výhru. Pokud mě nedám, tak jsem špatný. No, bohužel. Tak jo. Tak, jsem tady. Já chci tady ten luk. Snad neumřu hnedka. Dobré, jsou ještě štípy. Jsem třeba hodit asi, nevím, možná.
jako nevím, co jsi myslel, ale dobře. Prosím nespadnout teď, děkuji. Hej, tady nic není. OK. No nic. Dáme mě hacker, no. Doufám, že se vám tady to video líbilo, bohužel se nedá výhru, no. Ale já se s vámi loučím a zatím čau.